Dámy a pánové, drazí občané Kapitolu, vítejte na Hladových hrách. Také letos poslali všechny distrikty své nejlepší bojovníky. Mladé a odvážné. Ale letos je všechno trochu jinak. Všichni se přihlásili dobrovolně. Dámy a pánové, je mi ctí představit vám letošní splátce. Takoví jsou letošní splátci. Před vašima očima teď budou bojovat o život. Dámy a pánové, Hladové hry právě začínají. A ještě poslední vzkaz našim splátcům. May the odds be ever in your favor.